Zatím nepatří po České dráhy, ne? V jaké funkci jste tam pracoval? Rad Lobov. Víte, jak tam jdou ty lidé, té dně, na ty pozíčka, které jsou, kdo bych rád Lobov. Tak, pane Mikáček, vracel jste? No nic, přistoupíme tady v té naší praktické zkoušce. Pane Mikáček, vy jste si vykládal zkoušku tady, protože začátek divadelního představení. Tak, uvedeme to divadlo do toho stavu, jak bylo před začátkem představení, to znamená tady prasák, v sále se rošne a zatáhne se okolo. Tak, dobře. Necháme ji zataženou toho polnu, ano, tady to máme. Pane Mikáček, dobře, výborně, necháme si ty. Pane Mikáček, otevřeme oponu. Otevřít. Celou, nejenom kousíček, celou oponu, pane Mikáček, otevřeme oponu. Taková nepříjemná věc. A nedá to se dopomenout. To tady Želkovici nějak zasekl. No nic, oni to kluci na tom pracují, to nejde pořád. Máme slovo kritika, zkušené jeho, mám tam nějaké. Vidíte, taková věc, nedá to se dopomenout. Ono, na jiném provozu třeba v továrně, když nedá to se dopomenout, to je tady, ale na divadle. Thank you.
tak změna. Nejde to opravit. Já myslím, že bylo dobré teďka si dát fakt asi nějakou pauzu a té věci bude, protože... To je výborný nápad. Děkuji, že mě to nenapadlo. Víte, seminář můžeme odehrát před oponou. Chlapci si sem dají jak tam. Ty židle, můžeme pokračovat. Vy vlastně nakonec přijedete jenom kudu.